Hello, já jsem Gotovi a vítejte u dalšího videa o hře World of Tanks. V tomto krátkém videu vám chci ukázat, jak můžete poměrně levně, nebo respektive i zadarmo, pokud jste získali zlatáky třeba z hodnocených bitev, získat poměrně zajímavé prémiové tanky. Protože asi víte, že v bonovém obchodě se dá koupit prémiové tanky, ale nejsou úplně dobré. Takže pokud máte ty bony, tak si můžete pořídit tank, doporučuji Alpine Tigra, který má největší hodnotu ve zlatácích. Tady na stránkách hry je k tomu taková kalkulačka a jestli tady můžete vybrat ten tank, právě ten Alpine Tiger má největší hodnotu z těch tanků, co můžete získat, 11 000 zlatáků a stojí těch 8 000 bonů a vy si tady můžete za to vyměnit některé tanky, co jsou na Je tam třeba i Leve, nebo nově je tam 50 prototype, nebo dokonce Československá Škoda T27 ale v tom případě by vás to vyšlo docela do zlaťáků. A jsou tady i levnější volby, především třeba LC Evan, což je tank, který není zdaleka pro každýho, ani náhodou, a je to pravděpodobně nejlepší skautovací tank ve hře. A vás by stálo s tím, když uděláte tohle jenom 300 zlaťáků. Což je hodnota, kterou byste fakt mohli získat ve co snadnosti hodnocených bytech, jste to možná získali. Případně tady Havk 30, ale to bych nedoporučoval tolik jako to LCčko, T92 tu můžete získat z bolního obchodu, a nebo je tady třeba Super pressing který, což je stroj, který už je rozhodně snažší na hraní než to LC Evan, a který byste tímhle způsobem mohli získat za 200 zlatáků a vlastně máte i omezený matchmaking a podle ten tank je lepší než Patriot, otázka je, jestli se vám vyplatí platit ty bony a 200 zlatáků k tomu než toho Patriota. Ale tady třeba i revolver, kterým taky stojí 200 zlatáků. A měla ten super pešník, si myslím, že je zajímavá volba. No, případně, kdybyste chtěli nějaký lepší prémový tank, tak myslím si, že třeba tady z té nabídky, co tady je, tak jednoznačně nejlepší tanky. a tady ten polský těžký tank 50 prototype, prototyp, ale ten stojí už hodně zlatáků, tak to už nebude úplně taková lidovka. Co je důležité, tak vy vlastně nemusíte utrácet ani ty bony, protože vy můžete tady si jako ten tank vybírat nejenom ty prémiové tanky, ale můžou to být i tanky, které jsou jenom odměňové, které nejsou prémiové. Jako například ta Chimera, nebo nebo Teresa 5E2, za to získáte 3350, je za to 3800 zlatějáků slevu. Či případně pro mnoho lidí jistě dostupnější T28 HTC, který navíc jakož to Tier 7 tank je ještě jeden z těch dražších. Takže víte, že byste z něj získali ještě víc za než třeba za tady ty za LCčko a T92. Takže tady ten tank, který dost možná spousta z vás má a který upřímně vám nevydělává kryty navíc, tak vám může zajistit 3000 zlatáků slevu. Takže můžete získat to LCčko za nějakých, nevím teďka kde, já, mám koupení, takže to tady neuvidím, ale získali byste to za ne tak drahou cenu. Případně to můžete vyměnit za prémiový sedmičkový tank, který by už teda nebyl takový, ale mohl by aspoň tak vám třeba pomoct. No a ještě poslední věc, pokud se koukáte na toto video v okamžiku, kdy bylo vydáno, tak právě v tuto chvíli streamuju na Twitchi nové americké těžké tanky, nebo respektive nové, já pojedu jenom tady od toho týru 6, takže nevím kam až se dostanu, pravděpodobně se moc daleko nedostanu, ale budu chvíli streamovat, tak uvidíme, jak to půjde. Takže to je z tohoto videa všechno, já jsem gotový a čau.